Aby nemusel na vojnu, že to zkusí na damu. A požádal nás s Davidem, jestli bychom mu tam nahrávali. A to byla akce, teda to bylo něco šíleného. 14 lidí nám neslo rekvizity jenom na tu scénu. A ta se jmenovala 4roční období a ne přijetí Tomáše Hanáka na damu. On třeba řekl, a v tom se na mne, nejenom na mne, sneslo prudké krupobytí. A my jsme házeli na tu komisi, jsme házeli kroupy, které jsme měli v pytlících. A pak říkal, a v tom jsem se octl v Benátkách, nad jezerou a na nádraží. A my jsme dělali horké párky, pivo, horké párky. A nosili jsme té komisi párky, které se vařily na scéně. Jo? A oni dělali, ne, my nechceme, a jo, jen si horké párky jsme volali. Jo? No nevzali ho, no.